Vidí. Zamávaj něco. Vašíku, udělej něco. Ty se moc nesměješ, Vasle. Ty se moc nesměješ. Byli. Vasle, smíš se trochu. Trochu sněhu, Vasle, trochu sněhu. Vašíku, ahoj, ty se už vyspinká? Vaši. Ona mu tam na ruce mě z ní pícne asi. Tak jsem se smál, ne? No, já ho tam jako nahrávám. No. Ty se nejbe. Ale jo. Vašičku, usměješ se na mamku? Jídaba. Vašičku. Vaši. Lej tu. Vašíku. Vašík se nesměje. Vašík se nevyspal dobře.